Ne, doleva. Že... No právě, že jde doleva. Protože není nic v tomhle. Čum. A nebo to netrefí. To má prostřední. Dáč. Soboj! Papo! Pane, hraj
Vyspoň, vyspoň, dobrý to je! Bacha! Oh,
Dobrý, pohodě, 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 jak si zajišťoval, Matěj, super. Pojď, pojď do toho. Nemáte z nahoře, jo? Jde, přijde, ti dá. Jo, králka! Thank you.
Nevíjede! Dalej! Dobrá, Jeva! To je vaše! Tady byla... Hladíme se! Pojď, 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 p
řekne, pane Bože, uznali jsme ukončili ten rozhůr. Opušte mu! Zase, když to zase bude, já se vidím.